Vítáme vás u snění. Tento sen vám přináší hormon melatonin. Uveďte se prosím a zavřete oči. Please, close your eyes. Please, close your eyes. Please, close your eyes. Chceme poukázat na vztah mezi lidmi skrze propojení zážitků ze snů a jejich univerzálnost, která je však často interpretovaná individuálně. Přejeme si ukázat sen jako nástroj ke sblížení, porozumění a jako jednu z cest k sebepoznání i pochopení druhých. Co je to sen? Série myšlenek, pocitů a emocí, které se nedobrovolně objevují v lidské mysli během některých fází spánku. Každý sen trvá přibližně 5 až 20 minut, i když se tobě může zdát úplně jinak. Pokud si myslíš, že jsi výjimka a už žádné sny nemáš, pleteš se. Každý sní, jen ne každý si své sny pamatuje. Podle Ziggyho Freuda sny reflektují snílkovo nevědomí. Ve snech tedy naše podvědomí projektuje niterní touhy, strachy, úzkosti a zpracovává prožitky i životní zkušenosti. Ne nadarmo se v běžné řeči používá výraz mám sen, že budu herec, budu vlastnit drahé auto, budu bohatý, najdu lásku. Ten fakt je tak hluboce zakořeněný v naší lidské podstatě, že se odráží i v našem jazyce. Existují struktury vědomí, které máme společné. Gustav Jung říkal, že kolektivní nevědomí je tvořeno archetypy a instinkty. Tvrdil, že všichni sdílíme určitou hlubokou vrstvu psychiky. Na rozdíl od osobního nevědomí je kolektivní nevědomí vrozené, jakási duševní DNA. Tato teorie je často označována za nevědeckou kvůli jejímu mystickému aspektu. Avšak lidský mozek jako orgán zůstává i nadále fascinující a z velké části neprobádaný. Sen může nabídnout vhled, symbolické řešení situací, znázornění našich vnitřních konfliktů a napomoci k jejich rozřešení. Ve správný čas se může stát klíčem k sebepoznání. Konkrétní interpretace snů se liší podle náboženských vyznání, preferovaných psychologických teorií výkladu i specifických kulturních skupin. Všímáme si však snů, které jsou univerzální a jejich emoční podstata také. Noční můry dětí, ve kterých je pronásleduje strašidelný subjekt, se objevují i v dospělosti. Stejně tak se mnoho lidí setkává s líbeznými sny o létání, anebo se sny replikujícími realitu tak dokonale, že nás mohou oklamat a způsobit nečekané situace i po probuzení. Pokusíme se stvárnit absurditu a zdánlivě nelogickou povahu snů, která přesto může mít hluboké logické interpretace. Prostřednictvím imerzivního zážitku představíme videoprojekci s audiovizuálními prvky na stěně a budeme emulovat prostředí pokoje a postele. Chtěli bychom zapojit také aromaterapeutické prvky.